Vidíte, co se za takový život nazbírá věcí, kdyby si to aspoň nějaký muzeum vzalo. Ale tak slavný jsem přece jenom nebyl. Co tohle? Kraby a mořští ježkové. To jsem blázen. V životě jsem nic takového nezbíral. Netřeba vaše paní. A kde pak ta se toho štítila? Tady je to, co já se jich nahledal. To nejsou kraby, pane Knorke. To jsem tam napsal kvůli manželce, aby se v tom nehrabala. Kam s tímhle, pane Bílek? Helenka z Liberce. To byla neúnavná ctitelka. Pane Knotek, tohle byla krasavice. Vysoká, černovlasá a měla krásný sluch. Poslouchejte. Všemi póry své duše přímo mě to prostupuje a já bytostně cítím cosi nepopsatelně velkého a silného. Krásný sluch. Ani jsem tomu kolikrát nerozuměl. Tady. Loty. Vy si teď možná myslíte, že jsem byl nějaký proutník, ale to mělo všechno čistě umělecký a platonický ráz, pane Knotek. Anička. Ta měla na zadečku takovou velkou, roztomilou pihu.